Čau, vítejte u hororové demoverze na hru Welcome to Hanwell. Jak vidíte, tak půjde o hororovou hru. Já jsem to možná řekl, ale... Jdeme na to. Wow. Dobrá grafika. Všechny jdeme na ultra. Najdi školu. OK, tak tu máme první klišé. Horor ve škole. Mrtvola. Já se koumám, kolik to jde. Jinak, jestli to bude... A ty mám zbraň. Nice. Sekirka. To už ji potřebovat nebude, ta mrtvola. Ještě něco v tom autě. OK, co to je, co to jako říká? Já jsem se to samozřejmě nepřečet, co to je jako? Ne. Je lepší sebrat... Jo, baterku a zbraň, než se vydá tuto, tímhletím směrem, OK. Tak ještě tady jako... Nice. Jako je to vtipný, já baterku sice mám, ale... Nevím, no, jako asi... Asi jsem jako musel vzít další baterku, nevím, no, jako. Jaký to má smysl, ale budíš. Nebudem jim do toho mluvit. Jinak musím říct, že tu atmosféru to má. To jako... Co se lag? Co late? No já to tam nechápu, jako, jsem se tady zase u toho přechodu, jako, zase nějaký divnej hodně. Proč je takovýhle přechod se čtyřma světlama, nevím, nechápu. Jako atmosféru hororovou to má, tady nějaký žena. Ty krása, tak to jo, tak to jo. Ještě to má člověk na sluchátkách, to tak... takový, takový... A ne, jak... Aha, jo, ono to není... Demo verzi to je, není možný. OK. Tak to jako jo, já už jsem si myslel, že to je nějaký jako scripting, jo. Najdi cestu do školy, OK. Škola má úplně neprůhledný skla. Tak takovouhle školu bych chtěl vidět. Jo, ta sekerka si myslím, že by mohla někoho rozsekat. Nemám baterku, super. Tam něco je. Nebo... Možná jsem měl říct, že bylo? To jako se ta baterka nenabíjí? Jako já vím, že to je takový klišé, jo? Ale normální, jako... Ne, tak jako jasně, v Outlastu se nenabíjela. Co to je? Taký duch? Aha. Pomocí mezerníku můžu jako nějak něco jako identifikovat, jako nějaký radar? A jsem jako mrtvej, no. Jako nevím, jako. Nevím, jaký to měl smysl. To byla asi nějaká schopnost jenom speciální, já nevím. Tady do té školy nechci chodit. Omlouvám se, zvuk nejde stíšit, nevím, jestli jsem to říkal. Tady je vchod do školy, tak jako...
OK, tak ne, no. Jako i ta hudba je dobrá, jo, i když trošku přehlušuje ta bouřka, ale dá se to. Tak ale bych tam dal trošku tu... to nastavení té hudby a toho zvuku, protože to... jsem to obešel celý. A svítí baterka. V nějakých záhadných okolností. Dobila, nevím proč. Já nevím, jak je to možný teda. Tak, jako nějaký kurzor toho, kolik mám baterky, tak to by taky nebylo na škodu. Jak říkám, musím strašně řvát, protože tady je hrozná bouřka. Jako nevím vůbec. Jsou nějaký jeřáby? Asi tady tudy nějak, já nevím. Jako normálně logicky bych asi rozbil sklo, ale... aha, já tam... budova je chráněna, nemůžu tam vstoupit do toho. Ze zbraní v ruce. Tak jako... co je, tyjo? Ježiš, já tam nemůžu používat zbraň? To je jako vážně? Tak jako logicky doufám, že tam jako někdo na mě nevyběhne, protože to by byla jako pěkná svíňárna, když nejsem ozbrojený. No, takže asi tak. Co to je jako nějaký koule, nebo co to je, tyjo? Jako nevím, zatím mám takový smíšený pocity z toho teďka, no. Hasičák, můžu vzít hasičák? Ne. Tak to je nerealistický tohleto. Ještě už nemůže. Dobrý, jak se jí podíváme. Přemýšlím, že asi zbytečně jako svítit. Když tady svítí škola, no. Nic. Do pytle! Jsem se lek. Popravdě, abych vám řekl, tak jsem si myslel, že někdo, něco bude na tý poslední. A tohle to mi teda jako... šokovalo. Jsem myslel, že něco po tý posledních kabince úplně to se jako zasek, tyjo. Ok, tak něco bude. Typněte si, já si myslím, že jo, na poslední, ale tady ne. Na poslední bude něco. Tak ne. Je. Yeah. OK. To je hodně ošklivá škola. To je papír, aha. Ty dveře, jak? Okay. Jako bych jako... kolik tady je těch? To je moc hromada. OK. Oh, tak to je big škola tohleto. Aha. Tím jsme mohli mít vyřešený... no jasně, super. Vyřešených pár těch... pár dveří. No tak jdeme.
Možná se tam to nějak dobije, ta baterka, nevím. Zamčeno, to tam taky ulehčilo hodně. A tady je světlo mega. To se logicky nepřečte, takže dobrý. Takže to není nic potřebného. Ha. Ale, klišé amerických hororů. Začnou se klepat dveře skříněk. 3, 2, 1. Tak ne. Tak jsem se jako, jsem to trošku podcenil, jo. Myslím, že to jako udělá takový to kliše, ale ne. Překvapilo mě to. Beru zpět, omlouvám se a nevím co ještě. Zahrajeme na piano. Zkusím takovou tu... Piano je funkční, to je super. Doufám, že to nikoho nenaštvalo. Jako myslím nějaký ty duchy. Ha, už se dobila baterka. Ok, něco tady je. Tady je nějaká koula. Klíč. Paper. Telefon. Hello, Brett. I've just got word about your evacuation of the children yesterday. I know we haven't always. Tak, tamhle je senzor. Nějaký, nevím co to je. Co se dělají prdel, ne? Tak já musím jít proti němu. Ty krás, teďkon... Co si dělaj... Před chvilkou jsem to říkal, s těma dvířkama. Ježiš, proč používají tady to klíše do... Ach, jo. Já už jsem se tak omlouval, že to... Není tak... Jdeme. Že to není tak jako by takové klišé, jo, ale... Že tam fakt jako použiju to s těma skřínkama, tak... Já nevím, no, nevím, co na to říct, no, jako... Je funkční automat, co tady mají? Dat Cola. OK, otevři dveře. Oh shit. Ne. Ale ne. Tam stojí ten... Já nevím, jako... Tak on si to třeba trošku děsivější. Do pytle, jak on se celek. Naštěstí to je jako fakt... Že jak nejsem ozbrojen, tak mě jako nemůže zabít, no, jako je to nějaký asi fakt jako... Když může... Zavřu ty monitory.
Si možná zapnul ty monitory, já nevím. Ta hudba se teda zvyšuje totiž. Co tady je, jako je? Tak asi ne, no. Asi tam nikdo fakt jako není, no. Tady jsem byl, jsem sem přišel, OK. Tady nic není. Se koukneme. Ne. Ah, shit! Zavíráme dveře! Tady se nic zůstalo. A tam je taky ta. Já nevím, asi pozdělám všechny ty koule asi. OK. To bylo to, jak jsem tudy přišel, tak jo, jak, jasně, jak to nešlo nic otevřít, super. Tak teď on to už jde. Ježiš, co to je? Tak to jo. Pam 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 pam. Schodíme ho, tak to nejde. Neschoditelná figurka. Já pořád jako nevím, kolik mám té baterky, jak můžu svítit. Jo, tady jsem rozvěděl, co ty monitory. Jako nějaký. Mapa není možná v demo verzi, OK. A řekne mi někdo teda jako. Jestli už jako můžu odejít z té školy, nebo jako nemůžu, nebo asi. Asi fakt nemůžu. Možná kdyby mi někdo jako řekl, co tady mám jako udělat. Já musím trošku zbrzdit, nebudu běhat pořád. Že to vezmu asi od začátku znovu hezky, protože... Teď se zavřejí dveře, tyjo. To ani nevím. A to v ní byl klíč. Zabíráme se tam. Tady je kula. Nevím, co to pak způsobí a... tady neprojdu, OK. Tady je krev. Nějaký boxík! Ježiši! No se to fakt hejblo. A to fakt jako nekecám. Tak. To jsem se fakt lék trošku. Okej, okay, tak jdeme pryč. Je pryč, tady ten boxík od té krve, ten jak mi trošku tady děsí. Já nemám už dost baterku. Okej, okay, ty dveře se otevřely zase tak blbě. Že musím takhle. Já tu baterku fakt nechápu, jako. Jako upřímně moc. A ten se je na stole, super. I saw the doctor this morning. Ha! Ah, Selek, to je z vlastního stínu. The man's lost it. I knew he was up. A co to bylo? Co to bylo? Co jsem to udělal? Jo, jasně. Pohled dozadu, když mě někdo honí, jasně. OK. Tak to asi bych nechtěl koukat zase ve teda, jako nic proti, nejsem fakt jako... nějaký člověk, který se v tom vyžívá, jako když mě někdo pronásil, tak se budu koukat dozadu, ale když jako asi.
Ty kráso, ale asi jo, jako je to hrozná kamera teda, jako. Jako ne jako hrozná kamera, jako. Asi bych jako, to nějak nepoužil, asi bych prostě jenom zdrhal a buď to dám nebo nedám, no jako. Tady asi nic není už jiný, jo. Tak mám takový pocit. Ha, už se nabilo zase. Že tady trošku bloudím, jo, ale... Možná, že to není pocit, ale možná, že to je fakt jako pravda. Bloudím. Jako kdy mi řekl někdo? Mám master key, který mi odemkne všechny dveře, jo, ve škole. Super. Což je dobrý. Nevím, že já mám pocit, že už mám stejně otevřený všechny dveře. Já ať se uklidní, ať nedejchá tak nahlas, já nevím, jsem to zvědavý asi moc. OK, tady jsou ty blbý schody. A nic není. Jako jo, taky běžně máme ve škole divadlo, já vím, že na těch velkých školách to je jako asi... Normálka, jo, ale asi jsem chodil fakt na nějakou divnou školu, kdy jsme divadlo neměli, no, nevím, jak vy, klidně napište, jestli máte divadlo ve škole, ale... Já teda ne, já vím, že na těch amerických školách to je asi jako normálka, ale... U nás asi moc ne, no. Možná nějakou malou scénu, ale určitě ty takovýhle monstrózní divadlo. Takový národní, ty trošku. Můžu otevřít všechny dveře, ale já mám všechny otevřený. To je super výhoda, jako. No tak to ne. Chápete tu logiku? Mám otevřený. Mám klíč, který otevře všechny dveře ve škole. A tady ty dveře neotevřu. To je fakt hodně vtipný. Nevím, jdu pryč. Jo, tady jsou ještě neotevřený dveře. Tyhle ty mi chybí na otevření. O, tak ty jsou fakt děsivý. To je houba na tabule, nebo co? Houba na tabule? Na tabuli? Teda nebo tabule? To je jedno, prostě může se půjčit na víc tabulí, no. Já přemýšlím, že musím smazat tamto z té tabule. To zkusíme, jestli to je to správné řešení. To zkusíme. Je ten projektor, kam jako... Ach, jo. Tady někde projektor. To je drsný. Jo, tady, aha.
Podle mýho mi chybí nějaký dveře, nevím kde, ale... Někde musím prostě smazat tabuli, nebo já nevím. Asi to vzdávám, tyjo, duchové vyhráli, nevím. Ještě zahrnu na to piano, jestli něco nespustím, nějaký scripting. No, Beethoven ze mi nebude, ale... To hraje samo. Jo, tamhle ty dveře možná otevřu. Ale ty už jsou otevřený, super. Když já jen to je ten kancel tady to. Tak nic. Tak nic no, takže asi... Asi konečná teda, nevím. To je hrozně smutný se zaseknout v tom, v demo verzi. Ty krás, tak to nedá. To nedávám tohleto. Párek na zemi, co to je? Já mám takový pocit, že jsem fakt jako otevřel všechny dveře, kromě tam těch, ale... Něco musíme v té krvavý třídě, nevím co, ale... Já nevím co mám udělat. Nejhorší je zaseknout se v demo verzi a fakt jako nevědět jak dál. Tady jsou zavřený dveře, aha. Tak pardon, asi jsem fakt jako lama, no ale... Tady jsem byl, ale když jsou zavřený dveře. Mám pocit, že jsem všechno prošel. Ale asi ne. Co ten Kiro na mě kouká? Koukal předtím taky na mě? Ty, já dokonce nejsem jistý, jestli na mě koukal. Já myslím, že si jako nebude měnit pohled. Mění ten šmejt pohled. Otoč se. Otoč se na mě! Nemá jednu ponožku, takže z něho nejde strach vůbec. Spíš takový vtipnej. Ale tak já fakt nevím, lidi. Buď nějaký... Dveře fakt jako míjím. A nebo fakt nevím. Po hodině hledání. Po hodině hledání jsem našel klíč. A můžete si třikrát tipnout od jakých dveří, který jsem jediný neviděl. Asi budou.
Madam. Jsem se úplně zaseknul. Co je za školu? Škola s vězením nebo co? Co je tam na konci? Jsem jako měl bláznic ve škole, jako to když se jako zlobilo, tak jako do bláznice. OK. Tak to je jiná škola tohleto. A. Já si přemýšlím, že ty cely budu zabírat, tyjo. Tak z toho jako... Nemám dobrý pocit. Zavíráme dveře. Že ve Steve Butterky je to docela jako... Docela jako bída, no. To je hodně divná škola. Co to křeslo tam? Si potřebuji rozsvítit! No, tak jako bez té baterky jsem tady jako docela ztracený, protože já třeba neuvidím některý itemy, co mám sebrat a na tom se zaseknu, a to je ten právě ten kámen úrazu. Já nevím, jak dlouho se to bude jako nabíjet. Nějak to nemám odpozorovaný. A tak jdeme pryč. Jsem prošel všechny ty klece, tak jako co je za problém, sakra. To jsem nějakou rychlovku, protože podle mě jsem nějakou tu klec neviděl tu pravou stranu a tam podle mě... Tak to je přesně ta cela, kde jsem nekoukal napravo. A tady jsou schody nějaký. Jsou ty schody, kterýma jsem sešel dolů, OK. Jo, tam to ještě pokračuje, aha, tak to řeknu, ale...
své jako obývací pokoj, ne, ty. Je fakt furt nějaký uchyláky. Tam se dělá asi neposlušný školák. Já tam schválně tam půjdu dovnitř a uvidíme, co se stane. Něco jsem zapnul, nevím co. Jo, tam můžu jít, dobrý, super. Drák tady je. Neřekněte mi, že se tady nic nestane, jako. Fakt, že ne. Tak to se divím teda. To se divím. Ha! Tady už jsem byl, tady jsem ty celěšně prošel. OK. Nikde nikdo. Myslím, že zase všechny zamknu. Sichr je sichrem. Už jsem nespawnoval nějaký mrtvý duchové. Co já vím. Jo, tady je to křeslo, takže v té odbočce by mělo být úplně něco jiného. Pocit, že tady jsem už byl. Taky že jo, asi. Nevím. Jenom se prostě bojím to nechat prostě otevřený všechno, protože... Jdeme sem. Jdeme. A teď se. Tak já nevím, jak se dostanu k němu. Musíte nějak obejít celý. Měl jsem si prý nějakou tu celu, ale nevím jakou. To si budu sečenom pootvírat, koukám. Ha, fakt že jo. A tady už jsem byl? Jo, jasně. Nevím kód, ale. Já se zkusím kouknout, jestli mám něco v inventáři, jako.
Tohle jsem opravil, ale jako zjistit. Zjistit ten kód těch dveří to asi nebude jen tak. Tak já nevím, 8, říká 8 hodin, tak to je 20, 0, nevím, otevřít dveře, nevím. A se všechno otevřu ty celý zase, pro velký úspěch. Najdu ten papírek, který tady byl v té celé jedný. Že tady ta celá. Ko. To není číslo, to není, nepotřebuji tohleto. Tak já nevím, to je teda ořech. To není oříšek, to je úplně obrovský mega ořech. Nějak přiblížit, ale jako nějaký to číslo vůbec jako nevidím a... Co to baterku asi jako? Asi jako ne, ale jako asi určitě, no ale... Tak po 10 hodinách jsem došel do té místnosti s tou židlí a zjistil... Ne, tady to jsem si musel kouknout na YouTube, to se přiznávám. 5, 4, 3, 7. Tak, zadáme kód. Zavřeme za sebou. Co je ten týpek, který jako dělá? Kladívko. Jako zabít ještě, nebo jako jak? To mu to stačilo, nebo...
No jaký ticho velký. Chceš, jak mám zničit to? Teďko jdu najednou otevřít ty dveře. Opust školu, OK. Kladivo. Kde jsou ty schody nahoru? Sakra. Se mi tady nelíbí ten zvuk. Teď zkusíme teda vrátit úplně. Ne, jak moc musím šetřit s tou baterkou, tyjo. Když šetříme. Dobrý. Nice. Zavřeme za sebou. A jdeme nahoru. Co selek? Nejlepší taktika je do rohu se schovat. OK. Stačí přeběhnout jenom k tomu exitu. Ah, shit! A pytle, tyjo! Pytle! Jsem to končil. All